Tak já vás zdravím na dnešním vysílání. A my dneska budeme pokračovat v té naší sérii na tom letním festival workshopu. Takže dneska můžete čekat zase skvělé informace a skvělé know-how. A já jsem znovu si dnes pozval svou krásnou asistentku, protože minule měla výborný ohlas, a tak jsem si říkal, že byla škoda to nesopakovat. Takže já tady vítám mou krásnou asistentku, která bude zastupovat ty méně technicky zdatné z vás a samozřejmě ty naše krásné, něžné polovičky. Tak já vás taky vítám, dobrý večer na dnešním online vysílání a já se na vás moc těším. Těším se na vaše dotazy, na vaše komentáře a doufám, že se vám to bude líbit tak jako minule. A téma dnešního webináře je, jak za 60 dní masivně zvednout prodej, vybudovat obrovskou databázi kontaktů a stát se uznávaným expertem. Já vám dnes dám konkrétní postup a tak jako máte rádi, tedy krok za krokem, nic nevynechám a budete to mít v kompletním balíčku. Ti, co vydrží až do konce, tak pro ně mám nachystaný potom ke stažení kompletní PowerPoint, kompletní prezentaci z tohoto dnešního workshopu, takže můžete si potom to stáhnout, doplnit si ten váš pracovní sešit. Já jsem vám poslal během dneška pracovní sešit, kde si vlastně můžete doplňovat informace, které nezazní. A potom, pokud to nestihnete, tak samozřejmě máte možnost ten workshop znovu spustit a nebo si stáhnout potom tu prezentaci a doplnit si ty informace, které vám tam chybí. A já vás poprosím, pokud máme nějaký technický problém, pokud nás špatně slyšíte nebo nás špatně vidíte, tak napište nám do komentářů. A já se omlouvám, trošku tady máme větší teplo, tak vám otevřeme trošku větší teplo, takže jsme otevřeli okno a možná někteří z vás budou, co mají lepší sluch, tak uslyší, tady jsou zvuky z bazénu, jak se tam děti koupou, a tak se za to omlouvám, ale to prostě patří k létu. A věřím, že to nebude na újmu dnešnímu vysílání. Takže já rovnou přijdu tedy k tomu, co nás dnes čeká. Zapnu si naši prezentaci. A naše prezentace, zase, jak jsem vám sliboval, skvělé nabitý obsah. A já to trošku zvětším, aby se to co nejlíp viděli. Takže, co se tady dnes naučíte? Dnes se naučíte ten nejrychlejší způsob, jak dramaticky zvýšit skomírající prodej bez velkých investic do reklamy. Také se naučíte, vám ukážu, exkluzivní návod, jak během krátké chvíle získat do databáze velké množství kontaktů. A také vám ukážu prověřený postup, jak se stát uznávaným expertem a celebritou ve svém oboru. A nakonec vám ukážu i fungující způsob, jak si zajistit finanční svobodu a nestrachovat se z každého dalšího měsíce. A jak jsem vám teda ještě sliboval, samozřejmě ten postup krok za krokem, jak získat pocit uznání od ostatních a znovu si zamilovat vaše podnikání. A většina z vás už mě zná, jsem expertem na online marketing a momentálně patří mezi top 3 nejúspěšnějších infopodnikatelů v internetovém marketingu u nás. Jen za posledních 12 měsíců jsem prodal produkty v hodnotě přes 6 milionů korun. A jsem autorem programu Elite Marketing, který vlastně učí, jak vytvářet online kampaně, autorem programu Facemark Academy, který učí podnikatele, jak využívat Facebook a sociální sítě. Jsem autorem programu Elite Video Academy, který učí, jak pracovat s videem, jak vytvářet prodejní videa. Jsem také autorem Conversion Academy, který učí, jak dělat prodejní cesty na vašem webu. Byly automatizované prodejní cesty a já jsem také autorem programu Elite Strategy, který zase přináší teďka to nejnovější know-how přímo z Ameriky od top expertů. Počkej, ty se nám tady trošku nějak roztáhl v tom internetovém podnikání. Tak mě nic jiného nezbývalo, než protože nikdo mě to nedělal, tak si říkám, u nás podnikatelé zaslouží, aby měli to nejlepší know-how. A tak jsem se rozhodl opravdu vytvářet jeden kvalitní produkt za druhým. A dnes si právě ukážeme know-how z jednoho mého produktu, konkrétně z produktu Elite Marketing. Je tedy tento workshop pro vás. Pokud bojujete se stagnací nebo dokonce s propadem prodejů, tak dnes dostanete konkrétní návod, jak to překonat. Pokud nedokážete konzistentně budovat velkou databázi kontaktů a potenciálních zákazníků, tak taky dnes tento problém vyřešíte. A pokud nemáte důvěru zákazníků nebo vašich obchodních partnerů, že vy nebo vaše firma jste uznávaným expertem ve svém oboru, tak také dnes vám to pomůžu vyřešit. A nakonec, pokud máte nestabilní příjem z podnikání a chcete se z toho vymanit a získat finanční svobodu, tak právě dnešní workshop je přímo pro vás.
A ještě jsem zapomněl zmínit poslední věc. Pokud jste ztratili sílu a energii ve vašem podnikání a hledáte možnost, kde najít novou inspiraci, tak dnes je ideální večer, kde tu inspiraci načerpáte. Jaké jsou 3 nebo 4 pravidla v mém podnikání, v mém biznesu a samozřejmě 4 pravidla i pro dnešní večer? A neučím žádné postupy, jak vydělat rychle bez práce. Neučím ani žádné podvodné a manipulativní taktiky nebo techniky a také vám neslibuju, že z vás vybudu nějakého falešného experta. A tím, v tom posledním bodu chci říct, že velká většina lidí, co si kupují programy na rychlé zbohatnutí, tak nikdy žádné velké peníze nevydělají. A to z toho důvodu, že jim chybí právě motivace a chybí jim takovéto odhodlání ty věci dělat skutečně podle toho návodu, který dostávají. Co je také důležité říct, tak ty mé výsledky nejsou ani zdaleka typické. A nemohu vám slíbit, že budete mít stejné výsledky jako já. Ale můžu vám říct můj příběh, dát vám stejné postupy, které používám já, a pak je to skutečně na vás, jak to jste schopni zapojit do vašeho biznesu a postupovat podle těch prověřených kroků a podle tohoto prověřeného systému. Většina z vás už asi zná ten můj příběh. Já ho jenom v rychlosti teď zhrnu. Já jsem začal vlastně podnikat už během školy a když jsem vlastně byl ve 3. ročníku vysoké školy, tak jsem věděl, že ta vysoká škola není pro mě. A že musím prostě začít něco dělat, musím začít podnikat, protože... Myslíš, že to podnikání ještě 16 letech s tím asbestem bys vydělával víc jak tvoje učitelka, ne? No to nebylo ještě podnikání, to se mi podařilo pracovat v hrníkárně. Vydělával jsem obrovské množství peněz, ale jsme tušili, že ta hrníkárna je toxická. Takže to byla taková krátká epizoda. A pak jsem vlastně na škole začal podnikat. Měl jsem obchod s telefony a s výpočetní technikou. A taky v té době to šlo fantasticky. A všem, jak jsem si vlastně uvědomil, tak to podnikání mě úplně pohltilo a ta škola mě nic nedávala. A tak jsem si tu školu přerušil a říkal jsem si už, že tu školu nechci ani vidět. Nakonec to mě nějak uzrálo, tak jsem se rozhodl, že tu školu ještě dodělám. A pak jsem teda dodělal, pokračoval jsem v podnikání, ale na neštěstí přišla finanční krize a taky těžký vlastně dopad v tom biznesu a těžký pád, kdy ta firma zkrachovala. A já jsem potom založil internetovou agenturu, kde jsem vlastně zúročil mé zkušenosti, protože jsme na starosti v tom obchodě naše webové stránky e-shop. A pomáhal jsem klientům dělat webové stránky s pomáhacím online marketingem, s Facebookem, sociálními sítěmi, reklamou, PPC reklamou. Prostě jsem si prošel vším tím, co potřebuješ projít na internetu. Dělali jsme stovky webů, měli jsme fakt skvělý tým. Je fakt zajímavých klientů. Ale mě to už tak přestalo naplňovat. Já jsem věděl, že chci využít ty znalosti a ty zkušenosti, které jsem získal. A viděl jsem, že infopodnikání je ta fantastická věc, která mi to umožní. A umožnila jsem pomoct těm ostatním podnikatelům naučit se ty postupy, které jsem používal já u svých klientů a vlastně zefektivně ty věci, které dělají na internetu. Takže jsem začal startovat v infopodnikání svým prvním produktem Pacemaker Academy. A hlavně i pro toto infopodnikání, protože vlastně ty díky tomu infopodnikání můžeš přejít tu hranici časovou, kdy vlastně fyzicky tolik klientů by si nezvládnul, že? A další věc, že to vlastně perfektně možné ten biznis škálovat, tedy že vlastně jsi schopný za daleko méně času obsloužit daleko víc klientů. Takže to je bylo i moudřejší biznis rozhodnutí v té době. A takže to vlastně byly přesně 2 roky zpátky, kdy jsem startoval Pacemaker Academy, která měla fenomenální úspěch, byla to vlastně má 1. milionová kampaň. A pak už se to vezlo, vlastně to byl jeden produkt za druhým, kde jsem vlastně, myslím si, že teďka momentálně mám nejvíc produktů u nás na trhu a fakt ty produkty se snaží vlastně řešit tu konkrétní problematiku. Ať už to jsou prostě sociální sítě, videa, ať už to jsou speciální strategie nebo speciální kampaně. Takže vlastně se snažím pokrýt celou tu oblast internetového marketingu a můžu vám slíbit, že na podzim vás čekají další moje nové produkty, které zase půjdou do hloubky v určitých oblastech. Takže je pořád se na co těšit a pořád mě čeká nějaká práce. A studování. Jsem říkal, že jsem utekl z té školy, abych nemusel studovat, ale prakticky je to tak, že studuju daleko víc než předtím. Ale má to jedinou výhodu, že teď mě to studování baví, když se předtím to bylo trápení, to statistiky a ekonomie a matematika. Tak to bude možná asi tím, že máš taky tak krásnou asistentku, že to baví. Ano, to určitě bude jeden z těch důvodů, proč je to daleko lepší, tenhle ten současný business model. To byl tedy můj příběh rychlosti a my se pustíme
dál k prezentaci. Protože, jak jsem vám říkal, tak naprostá většina mých výsledků je díky online kampani. A kampaně vůbec to nejsilnější zbraní v online marketingu, ale má své specifika. Co to vlastně je kampaň? Kampaň je takový prodejní mechanismus, který vlastně napřed toho klienta ho nechá vzdělávat, dáte mu skvělé informace a teprve pak až prodáváte. A ta kampaň je uspořádána specificky v určité časové sekvenci, my se chvíli ukážeme, jak konkrétně tato kampaň může vypadat. Takže to nemá nic společného s politickou kampaní? Ne. Respektive je tam společnost to, že ta kampaň, politická kampaň, vlastně zhrnuje nějaký konkrétní, třeba pokud máš volby, tak zhrnuje vlastně tu událost v nějaký omezený čas. A stejným způsobem funguje i ta online kampaň. Ona vlastně taky ten prodej, nebo respektive ty předprodejní fázi, združí do určité časové fáze. A ty víš, že jenom v tom určitém období. A vlastně ty tam soustředíš pozornost těch potenciálních zákazníků a stejně tak to funguje u voleb. Vlastně ta kampaň jenom vyvolá pozornost, vyvolá rozruch, takže stejným způsobem funguje na podobných principech jako politická kampaň. Co je častá chyba většiny podnikatelů, proč neuspějí, tak jsou to dvě věci. A to je takzvaný doufající marketing, který je takový marketing, kde oni si vytvoří svůj produkt a říkají si, doufají, že ho budou na trh a doufají, že lidé ho budou kupovat. Ale doufající marketing nefunguje. Vy musíte uvádět na trh produkty, které skutečně víte, že lidi budou chtít a že lidi budou kupovat a že řeší nějaký problém. A tou druhou věcí je, že většina podnikatelů má ten syndrom dokonalého produktu. To znamená, že oni čekají s uvedením toho produktu, odkládají ho až do té doby, než jsou s ním naprosto spokojení, než si myslí, že je úplně dokonalý. Takže většinou se stává, že ho nebudou vůbec, anebo když ho uvedou, tak už je pozdě a na toho je konkurence, která ten problém řeší rychleji. A to myslím, že jsi poznal i osobně z praxe, ne? V minulosti. A já s ním také bojuji s tou dokonalostí a musím se snažit ořezávat ty své nároky na produkty, tak aby ještě splňovali vlastně to, co je potřebné a zároveň, aby nebyly naprosté dokonalosti a zahlcení informace. Takže, jak tedy vypadá typická online produktová kampaň? Je to žená ze dvou částí. A vy pokud sledujete můj marketing, čtete moje e-maily, tak jste si všimli, nebo už máte zhruba představu, jak tato kampaň může vypadat. Ta předprodejní fáze má zhruba 10 až 20 dní. A většinou vlastně se skládá ze tří videí. Může to být tři články na blogu, může to být třeba tři e-maily. To mě právě zajímalo, jestli to musí být jako vždycky jenom videa, protože ne všichni chtějí se prezentovat jako, nebo někoho prezentovat. No, ne každý se cítí videa, před kamerou. Videa jsou nejlepší. Jak jsi takový exhibicionista jako ty? Já jsem spíš introvert. Ale samozřejmě ty videa vám dají tu obrovskou schopnost navázat okamžitě vztah s člověkem. Je to jako kdyby někdo vlastně přišel domů, ne? Je to tak, kdyby si vlastně s tím člověkem vykládat. Ti lidi tě znají, oni vidí, slyší tě. Takže určitě videa jsou nejvíce preferovaná varianta. Ale je možný používat třeba i články na blogu, tak perfektně fungují, pokud dáte sérii tří článků třeba na blogu. A ty doporučuješ osobně nejvíce videa? Já doporučuji videa. Dá se to lehko překlenout, ta hranice dělání těch videí, ta kampaň? Ty s tím máš osobně zkušenosti, takže proto se právě ptám tebe, protože ty jsi byl ten první, co si původně nikdy se na videa necítil, nikdy si videa nechtěl dělat. Není to něco, co by ti šlo tak jakoby od srdce, samo od sebe, být na kameře, mluvit na kameře, nebo na kameru. Byl to pro mě velký boj se překonat a dostat se před kamerou a začít mluvit. A teďka vypadáš skoro až nedosažitelný, jo? Že vlastně lidi se třeba na tebe dívají a říkají si, no tak jako, kdybych já byl jako Pavel, tak taky bych mluvil na videu, jo? Nebo kdybych takhle... Je to všechno prostě o tom, že mě udělat ten první krok a prostě překonat ty svoje strachy. A samozřejmě video má taky nějaký specifický nároky, jak to zvládnout, takže pokud ještě třeba nemáte vůbec zkušenost s videem, tak se podívejte na stránky iVideoAcademy.cz, kde máte přímo návody zdarma, jak začít s videem. Jak začít dělat první prodejní videa, vůbec videa, který propagují váš biznes. Takže není to komplikovaný, dá se to překonat. I amatér prostě může začít a dělat ty videa, zkoušet si to. Já myslím, že dneska selfie si dělá každý na fotky, ne? Dneska ty nástroje jsou fakt levný, když se podíváme, jaký videa. A že každý v soukromí jako vlastně to praktikuje a učí se to a dělá si ty videa, takže tam jakoby ta změna není tak velká. Když se podívá fakt na ty videa, třeba co to natočí, tak iPhone, tak to dělali kamery
desítky tisíc ještě před pár lety, takže dneska vás máte v kapse skvělou videokameru, kterou stačí jenom vzít a natáčet, takže ty bariéry tam nejsou tak velké, jak je bývaly vzít. Tak co nás čeká tedy dál v prezentaci? My jsme skončili tím, že ta předprodejní fáze většinou trvá 10 až 20 dní, tedy zhruba 2 až 3 týdny, do které se vlastně rozprostou ty tři jednotlivé videa nebo tři články. A potom to pokračuje tou prodejní fázi. Prodejní fáze trvá zhruba týden, kde vlastně už spustíte prodej, spustíte třeba to vaše prodejní video nebo prodejní stránku a už vlastně už úročíte tu důvěru, kterou se získali díky předprodejní fázi. Co je nejčastější chyba v kampani, proč kampaň nefunguje? Tak je to z toho důvodu, že nedáváte do té kampaně hodně hodnotný obsah. Protože ten obsah slouží k tomu, abyste právě získali důvěru, abyste vyvolali ten pocit, že ten zákazník teďka potřebuje to vaše řešení. Můžeš mi to vysvětlit hodně hodnotný obsah? Je to... Konkrétně. Konkrétně. Teďka my si ukážeme, jak vlastně můžou vypadat ty tři předprodejní prvky, když to jsou články, když to jsou videa. A ideálně, pokud ten první článek, první video má nějaký aha moment pro toho člověka, pro toho diváka nebo pro toho čtenáře, pro toho návštěvníka stránek. A vy mu tam asi ukážete příležitost, která teď na něho čeká. Například třeba právě u toho produktu Elite Video Academy, tak v tom prvním videu jsme ukazovali, jaký obrovský potenciál má video. Proč video tak perfektně funguje, proč je to teďka nejpoužívanější nebo nejlépe fungující nástroj, komunikační nástroj na internetu. A tam asi přichází pro ty lidi ten aha moment, když si řeknou, aha, to je skvělá možnost, to je skvělá šance, to bych taky měl ukázat, to bych taky měl využívat. V tom druhém potom předprodejním obsahu, v druhém videu, v druhém článku, už potom ukáže transformaci. Tady ten popis cesty za změnou. Předtím a potom, jak to vypadalo předtím vaším řešením a potom, jak to vypadalo. Respektive, jak to může vypadat předtím, než začnete třeba používat video, a jak to může vypadat potom, co to video ukážete. Takže vlastně tu změnu. Ano, tu změnu. A tam samozřejmě můžete dát buď váš osobní příběh, a nebo taky teď jsem si vlastně v poslední době uvědomil, že nemusíte prodávat hned váš příběh. Vy klidně můžete prodávat příběh vašeho zákazníka. A ten příběh transformace může být právě ukázaný nějaké případové studii, kde ten váš zákazník vlastně, jak na tom byl před tím vaším řešením a potom, co prošla tou cestou transformace a jaké to mělo pro něho důsledky. A potom už v tom třetím prvku, tom třetím videu nebo třetím článku ukážete systém nebo návod na řešení problému nebo části problému. Například my jsme právě v této kampani na Elite Video Academy ukazovali 7 kroků k milionovému videu, tedy 7 kroků, jak začít dělat videa. A byl to fakt hodně konkrétní návod, včetně e-booku, který vlastně ti diváci mohli vzít a začít hned používat. Takže nebát se prostě uvolnit část toho řešení. Mhm. Ale spíš by tento obsah měl směřovat k tomu, aby ukazoval, co, tedy co konkrétně má ten člověk řešit, ale potom to jak, jak do hloubky potom získává vlastně v tom placeném produktu. Takže teďka jsem si vlastně ukázal ten příklad na Elite Video Academy. A dalším prvkem, co je klíčový k pochopení úspěšnosti kampaní, tak jsou motivátory. A motivátory neboli spouštěče jsou tím prvkem v pozadí, který má největší podíl na tom, že kampaně tak skvěle fungují. A my si teď ukážeme, co to motivátory jsou, ukážeme si konkrétní příklady a ukážeme si jejich zapojení v kampani. A my si ukážeme konkrétně šest psychologických motivátorů, které mají největší vliv. Takže těch motivátorů je obrovská spousta, ale těchto šest jsou nejsilnější a ideální, pokud se skutečně naučíte a začnete používat ve vašem marketingu, na vašich stránkách, prostě kdekoliv, protože mají obrovskou sílu. Tím prvním motivátorem, který vlastně, motivátor je nějaká věc, která změní naše rozhodování, která vlastně spouští nějaké naše chování. Mm-hmm. A první motivátor, který perfektně funguje, je komunita. Třeba když si zapnu televize, dostanu hnedka hod. To je spíš reflex než motivátor, ale taky tak může fungovat. A ta komunita, ta vlastně slouží k tomu, že my odjakživa tíhneme k tomu být součástí nějaké společnosti, něčeho většího. Nechceme být sami, chceme být vlastně uznávání od ostatních. Chceme být kamarádi. Součástí nějaké komunity. Takže vlastně my směřujeme k tomu, aby jsme byli uznávání od ostatních, aby jsme byli součástí lidí kolem nás. A to je právě tím prvním motivátorem, což je komunita. Tím druhým potom motivátorem je očekávání.
Očekávání funguje tak, že pokud se na něco hodně těšíte a víte, že něco začne v budoucnosti, tak to prostě zaměstnává tu vaši mysl a se na to pořád si říkáte, jaký to bude skvělý, jak se na to těšíte. Jste v kině, teď vám tam pustí poutávku třeba na další díl, na pokračování do filmu. Já si pamatuju, jak jsem viděl film Pán prstenů a jak jsem si říkal, nádherný film, a pak jsem viděl to, ten trailer na to pokračování, tak jsem si říkal, to musím vidět. A viděl jsem, že to třeba až za několik měsíců. Mě vlastně zrovna dneska přiběhla dcerka s takovou upoutávkou na Frozen 2 a namluvila celý odpoledne o něčem jiným, takže to je přesně to očekávání, ten drive, který to v tobě jakoby tady to vyvolá v tobě. Vyvolá a ty se nemůžeš dočkat, až to bude. Tak je to s každým vlastně produktem. Já si pamatuju, že jak se uvádí na trh jakýkoliv produkt, ať je to parfém nebo nějaký hodinky, nebo pamatuju si ten poslední výrobek od Apple, ten foťák, jak se to jmenovalo, a jak tam rozebírali celý ten foťák a taky to tak poslali na trh jako upoutávku. Myslíš Apple Watch? Jo, myslím. Yeah. Určitě očekávání, Apple je vynikajícím způsobem, pracuje s očekáváním, pracuje vlastně s událostí marketingem. A vlastně událost je úplně využitá nadřeň vlastně v tom té kampani, že vlastně to je událostí marketing, co se děje, nějaká událost, na kterou se těšíte, kterou očekává. Dalším motivátorem potom autorita. Autorita je výborná věc, a která vzniká tím, že někoho učíte. Jakmile někoho učíte, a jakmile mu ukazujete něco, co on ještě neví, nezná, vedete ho, tak automaticky vlastně jste najednou v pozici autority. Najednou začnete být vnímáni jako expert. Tím dalším motivátorem potom reciprocita. Reciprocita je fantastický princip, který funguje na tom, na základě toho, že vy dáte něco zajímavého nebo přínosného zdarma tomu návštěvníkovi, tomu čtenáři, tomu divákovi, a on se cítí vlastně zavázan. Podvědomě, i když to třeba nepřizná, tak tím, že od někoho se dostaneme zdarma, tak se cítíme zavázání. Ano, to funguje i ve společnosti. Nedávno nám tady sousedí, jsme jim darovali zdarma víno jenom tak a oni se nám cítili tak zavázaní, že nás vlastně pozvali. Na večeři. Na večeři. Takže ta reciprocita opravdu funguje jako i v běžném životě. Určitě ty motivátory nejsou jenom business motivátory, ale jsou to vlastně věci, které fungují v běžném životě. A my teďka se snažíme vlastně využívat ty principy, proč fungují. A zjistit, jak fungují, jak zapojit do vašeho podnikání. Tím pátým motivátorem potom potvrzení od ostatních, nebo takzvaná sociální odezva. Tedy to, že my děláme věci, které vidíme, že dělají ostatní. Kupujeme věci, co si kupují ostatní. A chceme prostě zapadnout do té skupiny. Nechceme mít nějaké staré auto, chceme prostě, když vidíme, že lidé něco chválí, tak automaticky se k tomu taky přikláníme, když vidíme, že lidi něco kritizují. Když jdeš na vyhledávač a někam hodíš tam informace, vidíš 5 milionů lidí to zhlídlo a 1 milion lidí, tak si rozchlídneš 5 milionů, že? Absolutně. To je přesně vlastně příklad sociální odezvy. A tím šestým motivátorem potom je vzácnost, neboli omezenost nabídky. Pokud jste dneska dostali můj e-mail dopoledne, tak já jsem vám posílal odkaz na můj článek na blogu, kde jsem právě probíral a dal jsem konkrétní návody, jak pracovat s omezeností nabídky, nebo jak časově omezit vaši nabídku. Takže pokud se to nechtěli přečíst, tak potom na mém blogu je možnost si tento článek přečíst a inspirovat se, jak využívat tento motivátor, tedy rychle zapojit, tak hlavně potřeba vědět, jak ho zapojit, aby to dobře fungovalo. A právě kampaň využívá všech těchto 6 nejvíce výkonných motivátorů, tedy to komunitu, očekávání, autoritu, reciprocitu, potvrzení ostatních a samozřejmě i ten já si myslím, že úplně nejvíc výkonný, a to je vzácnost. My se teď ukážeme koncept, který se jmenuje tachometr důvěry. A ten tachometr důvěry vlastně zapříčuje to, proč ta kampaň tak skvěle funguje. Protože každý z nás ví, nebo většina z nás tuší, že tou nejvíce důležitou ingrediencí pro úspěšný prodej je důvěra. Pokud vám zákazník nevěří, tak si od vás nekoupí. Takže tam jsou vždycky důležité dvě věci, aby ten zákazník vám věřil, aby samozřejmě viděl, že to pro něj je prospěšně, aby viděl, že z toho něco získá. A ten tachometr důvěry funguje tak, že na začátku té kampaně, kdy vás ten člověk ještě nezná, kdy vlastně začínáte na nule, tak vy musíte získat jeho důvěru. A většina z nás má ten tachometr důvěry nastavený, takže my máme nedůvěru do určitého stupně a jakmile ta nedůvěra je překonaná, tak jsme schopni vlastně se tomu člověku otevřít. A stejně to funguje u prodeje. My pokud vlastně ručičku toho tachometru, která začíná na nule na začátku kampaně, u toho třeba prvního videa, tak naším úkolem jako prodejců, jako marketérů, je dostat ten tachometr důvěry na hranici, u které ten člověk vlastně už vám věří, u které je připraven nakoupit. To znamená, třeba pokud ta zóna důvěry konkrétně od třeba diváka bude 60
60 za kilometrů za hodinu, v případě toho tachometru, tak naším úkolem je dostat se daleko na tu 60. To znamená, jak vlastně ta kampaň pokračuje, my dáme první video, začínáme. Jsme na nule a ten zákazník vlastně teďka nás nezná a začíná postupně získávat důvěru. Ve druhém videu už je to lepší, máme vlastně ten předprodejní obsah, získává důvěru, už ten zákazník vlastně si pročil ten aha moment, už vidí, že to funguje na těch konkrétních příkladech. A teďka naším úkolem je tedy překonat tu hranici a dostat se do té zóny důvěry a to vlastně potom začíná v té prodejní fázi. Je to přijde hodně podobný jako v těch vztazích, co jsi říkal minule, když vlastně ten muž chce se té ženě zalíbit a chce vlastně získat její důvěru, tak se vlastně snaží ze sebe vydávat to nejlepší, co může a tím pádem se snaží taky nesplést se o ten krok, no, vytáhnout tu chybu a vytáhnout ten tachometr. Vytáhnout ten tachometr na stovku a zbalí vlastně tu krásnou ženu. Takže je to strašně užitý koncept, abyste pochopili, že vlastně vaším úkolem je vždycky ten tachometr vytáhnout do té hranice, do té zóny důvěry a teprve potom prodáváte. Vlastně nesnažíte se tomu zákazníkovi vnutit něco ještě předtím, než vás zná, než vám důvěřuje. Ale ani ne proto, že by ten produkt byl špatný nebo dobrý, ten produkt může být výborný, ale proto, protože vlastně ten člověk se uzavře. Že jo? Takže tam to není proto, že prodávání jako takový by bylo špatný, protože každý prostě ví, že prodávat musí a nějak žít musíme, prodávat není špatný, ale prostě fakticky se dostat dovnitř do toho člověka, do toho klienta a roztrhnout tu bariéru. Jako, je to prostě naše přirozené chování, je to, že nevěříme. Už jenom z toho důvodu, že vlastně jsme bombardováni tolika nabídkama a tolika různýma možnostma. Takže my jako potenciální zákazníci jsme už dopředu nedůvěří. Takže má přijde jakákoliv nabídka. No tak jsme na půl potenciální, nepotenciální, ale už jak v momentě přijde nějaká zajímavá nabídka, tak my prostě odmítáme, protože už prostě jsme se zklamali a nechceme ani slyšet. A nebo jsme zahlceni strašně spíš, jako a přijde nám to zdržovačka času. Takže naším úkolem jako prodejců, marketerů právě tu důvěru získat a vlastně ten tachometr důvěry vytáhnout do té zóny důvěry. To důvěra se nejvíc získává tím, Pavle, u tebe, jak co ty bys doporučil na takový ten první krok nejrychlejší získání důvěry. To je, jak ty jsi říkal, uvolňování toho obsahu, kde už se vlastně řeší ten problém. Já si myslím, že nejlíp funguje právě ten příběh a výsledky. To je nějaká studie případová, nebo prostě ten váš příběh. Pokud už vlastně byste měli výsledky díky vašemu produktu, díky vašemu řešení, tak prostě říct ten váš příběh a ukázat to, co nejvíc živě, popsat to, co nejvíc živě, aby ten člověk si představil, jaký by to bylo, nebo jaký to je, vlastně zažít výsledky toho produktu. Takže určitě pracovat vlastně s tím příběhem, pokud to třeba není váš příběh, tak zase, jak jsem říkal, použít příběh vašeho klienta a pracovat vlastně s tím konkrétním výsledky, aby vlastně ten člověk už viděl specifické výsledky, které vlastně může dosáhnout. Který vlastně stotožní. Vlastně se potřebuje stotožnit. A zase buď vlastně vyřeší, zbaví se nějakého problému nebo získá něco nebýt nějaký nový benefit, nějakou novou věc. A já mám teďka pro vás připraveno, teďka jsme si vlastně ukázali, proč kampaň funguje, jaké jsou vlastně ty věci v pozadí, proč kampaň tak výborně, nebo tak přináší tak skvělé výsledky a proč vlastně používají ti nejúspěšnější u nás, proč vlastně kampaň používají ti, co vydávají 10 milionů za týden, ti vlastně, kteří třeba David Kierš, Pavel Fara, Jirka Mazur, všichni vlastně ti top, tak když se podíváte, Andy Vincent, když se podíváte vlastně na to, jakým způsobem prodávají, nebo nejvíc prodávají, tak jsou to právě kampaně. Takže teď vám asi je jasný, vlastně, proč nepoužívají nějaký jiný model. Je to z toho důvodu, že kampaně prostě fungují nejlíp. Ale je potřeba znát specifický postup, jak ty kampaně zapojit. A já vám právě teď dám ten konkrétní postup těch 8 kroků, jak vytvořit vaši první kampaň. Takže se znovu dostaneme zpátky na naši prezentaci. A my začneme hned tím prvním krokem k vaší první úspěšné kampani. A to je to, že se musíte vypořádat s vašimi pochybnostmi. Protože vlastně tím největším nepřítelem největším úspěchu, dosažení těch výsledků, které chcete, tak jsme většinou my sami. Protože máme už hodně, na internetu je hodně zajímavých návodů, hodně kvalitních věcí, podle čeho postupovat. A většinou skončíme na tom, že nejsme schopni to nějakým způsobem uplatnit v praxi, nějakým způsobem zapojit. Takže vlastně potřeba se vypořádat s těmi našimi pochybnostmi a s těmi našimi strachy. A vůbec jakoby z nejčastějších námitků, nejčastější obavou je co to, že jako od klientů, jo? Co říkají klienti, takže nemají žádnou databázi kontaktu. Vlastně co začínají a nemají třeba 10,
20, 100 kontaktů, nebo vůbec žádný kontakt. A říkají, vlastně to není možný, ten print, ten postup zapojit, ten systém nebude fungovat, když nemám databázi. Ovšem kampaní právě tím skvělým řešením, že kampaň vám dokáže vybudovat obrovskou databázi kontaktů. Já sám si vlastně díky kampaním vybudoval celou svou databázi a stejně tak vím, že to nejlépe funguje u mých kolegů z infobiznesu, protože vlastně kampaň soustředí tu pozornost v určitý moment, v určitý čas na konkrétní věc, na váš produkt, na vaše řešení a tím pádem se schopně nalákat velké množství nových kontaktů. Ty jsi vlastně tím přesně prošel. Ano, přesně tak. Já jsem si prošel, vlastně taky jsem si budoval tu databázi kontaktů od pár tisíc až do přes databázi kontaktů přes 20 tisíc nových potenciálních klientů. Tou další častou pochybou nebo dalším strachem, další obavou je, že lidé říkají, že nemají žádný produkt, nemají co prodávat. Protože my víme, že nezbytným krokem ke zvýšení prodeje je vytvoření vlastního produktu. A to je z toho důvodu, že pokud vlastně prodáváš produkty někoho jiného, ať už pokud třeba přeprodáváš produkty jako třeba e-shop, nebo pokud přeprodáváš prostě klasicky v tom malou obchodu, tak ta marže je tam nízká nebo na internetu většinou mizivá. A je jasný, že potřebuješ mít svůj vlastní produkt, vlastně jsi schopný dosáhnout velké marže, velkého zisku. A s tím je spojený to, že počet produktů, které vytvoříte, je potom přímo uměrný vašemu prodejnímu úspěchu. Takže logicky, čím víc máte produktů, čím víc uvádíš produktů na trh, tak samozřejmě se ti dá šance, že budeš mít větší prodej. To další častou pochybou je to, že lidé říkají, že nejsou experti, že prostě jim lidé nebudou věřit. A na to zase jednoduchá odpověď. Já jsem taky nebyl expertem, nebo nikdo mě neznal. A je prostě potřeba vystoupit z té řady, začít ostatní učit, dávat jim skvělé informace, skvělé know-how. A automaticky, jak jsem ukazoval, jak naučíte, jak mi dáváte skvělé know-how, tak lidé z vás najednou mají ten pocit experta, najednou vás vidí tu autoritu a začnou vám věřit. A zase vlastně díky kampani, tím, že ty videa vytvoříte, tím, že vytvoříte ten skvělý obsah, tak automaticky získáte status toho experta. A to vám zase zaručí, díky tomu, že máte status experta, tak jste schopni prodávat za vyšší ceny. Máte váš vlastní produkt, máte status experta, což je vlastně ideální kombinace, protože vlastně potom už nemáte konkurenci. Takže jste schopni prodávat za daleko vyšší ceny než vaše konkurence. A tím druhým krokem k úspěšné kampani je to, že musíte vědět, jaké ty psychologické motivátory použít, jak je použít a kdy je použít v kampani. Jak jsem říkal, vlastně ty se mě na to ptala, jakým způsobem nejlépe odstartovat, tak je to, že zachytit pozornost vašich zákazníků pomocí toho příběhu transformace. Pomocí toho ukázat vlastně tu cestu od začátku, kde ten člověk vlastně vidí, jak to by bylo, jaký to bylo předtím. Ten zákazník se s ním dokáže identifikovat vlastně s tím problémem, že ano, ví, že byl v podobné pozici, taky třeba neměl od začátku kontakty žádný, neměl žádný produkt, ale postupně vidí, že to jde, když vlastně sleduje nějaký prověřený systém, tak najednou se dostane do bodu B, kdy už vlastně jsou ty výsledky viditelný. A ty ho motivují vlastně. A ty ho motivují potom pokračovat dál. Dalším motivátorem, který skvěle funguje, tak je ten princip reciprocity. A to je zase z toho důvodu, že dáte skvělý obsah zdarma a ti lidé jsou prvním zavázání. Cítí se, že vlastně vám musí něco vrátit, aby... Oni ani ne, že musí, ale oni vložně chtějí. A to jako sama od sebe to říkám, jako já, když prostě něco takhle dostanu, tak vložně chci, si oblíbím takhle a chci tam nakupovat. Protože jsem ráda hýčkaná, takže kdokoliv z nás si myslím, jako, že je ráda hýčkaný. Je tam i ten princip vlastně v tom, že ty, když už jim dáš nějaké řešení dopředu, s tím už výsledky je dopředu, než můžeš prodávat, tak vlastně ta reciprocita maximálně stoupne. Takže když už dáš nějaký konkrétní postup, tam musíš odhalit vlastně třeba celý ten tvůj postup, který prodáváš, ale dáš jim kousek, který už ten samotný kousek má pro nějaký velký přínos, už třeba řeší nějaký malý problém, který je součástí toho většího problému, tak vlastně to pro ně super přínosný. Takže třeba když... Jasně, protože Češi jsou hlavně jako my, Češi a Slováci jsou zvyklí, zadarmo ani kuře nehrabe. A tady vlastně se to máme, tady ta bariéra, ne? Kuře by občas mělo hrabat zadarmo, protože to zvyšuje právě tu reciprocitu a ty lidi už nejsou takový ty předpojatí a naštvaní, že zase jim chceš něco prodat, zase jim chceš něco vnutit, jo. A vlastně navážou ten vztah s tebou, jako by skoro až přítel a rádi ti naslouchají a potom si o tebe i rádi lehce koupí, protože vlastně ti důvěřují a protože si uvědomí, že to i potřebují a že to je dobré pro ně. Jasně, to je perfektně spojený vlastně s tím tachometrem důvěry.
pokud nevětšinou nepoužíváte tyto principy, tak jsem říkal, zamyslete se nad tím, jak to začít používat, jak to vlastně, jak ty věci zapojit do vašeho biznesu. A tím dalším potom je potvrzení ostatních. Což vlastně funguje tak, že většinou na těch stránkách v té kampani máte nějaké video a pod tím videem nějaká diskuze, komentáře. A vlastně my vidíme, když na tu stránku přijdeme, jak to vaše video, jak to váš obsah, to vaše řešení hodnotí ostatní návštěvníci. A pokud dáte skvělý obsah, tak samozřejmě vás budou chválit, budou vlastně vám děkovat, budou vás podporovat. A co se stane, že na tu stránku přijde někdo nový, tak už vlastně díky tomto principu začne být daleko více nakloněný vám poslouchat a naslouchat a bude daleko více otevřenější potom si koupit vaše řešení. Takže vlastně bude vlastně poslouchat to, co říkají ostatní na té stránce. A dalším principem, který v kampani fantasticky funguje, je právě ta vzácnost nebo ta omezenost nabídky. A to funguje tak, že vy to vaše řešení nebo to váš produkt, tu vaši nabídku omezíte v té kampani třeba na jeden týden. Že ten člověk si může koupit ten váš produkt třeba jenom po 7 dní a pak ta nabídka skončí. Exkluzivita prostě. Soustředíte vlastně pozornost, soustředíte poptávku na jeden moment, na jedno místo a pak je uvolníte ten váš produkt s tím, že je časově, nebo ideálně, pokud je limitovaný je časově, tak o to množství. Takže vlastně ten člověk ví, že pokud se nerozhodne rychle, tak o to přijde. To tebe už dřív vlastně začal limitovaný edice, že jo? Tím třetím krokem je potom si ujasnit všechny strategie v kampani, které budete používat. Jak jsem říkal, tak kampaň je právě tou skvělou strategii, jak si vybudou databázy. Což je vlastně ta první strategie. Vy u každého biznesu potřebujete mít co největší seznam potenciálních klientů. A právě kampaň vám to umožní vybudovat, protože získáte, vlastně díky tomu, že musíte na tu omezenou dobu udělat skvělý obsah, tak ti lidé na to budou nalákání a budou daleko s nás vám dávat jejich e-mail. Mně se strašně líbí, když ty používáš to slovo potenciálních klientů, protože někdy lidi se často soustředí pouze na číslo klientů, z toho si ale neuvědomují, že kupuje pouhá mizivá jenom část. Můžeš to vysvětlit, co tím myslíš potenciálních klientů? Je to vlastně o tom, že aby když klient stál klientem, tak si musí projít nějakou fázi. To je právě to získávání té důvěry. Takže vlastně vždycky ten člověk, když se poprvé přijde, tak je napřed ten potenciální zákazník. A vlastně ten potenciální zákazník, ten kontakt v databázi je vlastně živá míza každého biznesu. Že pokud nemáš nové kontakty, pokud nemáš novou krev do biznesu, tak postupně začneš odumírat. Protože samozřejmě máš nějakou omezenou skupinu zákazníků a ti, až se nakoupí, tak už nemáš komu prodávat. Takže je klíčový vlastně si budovat databázi z toho důvodu, aby vám ten biznis nevyschnul. To je tedy první strategie, vybudovat si databázi, získat co největší počet kontaktů. Ale tím druhým krokem, no to druhou strategii, je potom vybudovat si vztah s touto databází. A právě kampaň vám zajistí to, že lidé v té vaší databázi budou číst vaše e-maily a poté navštíví webovou stránku s vaší nabídkou díky potom zapojení prodejní fáze. Takže, jak jsem říkal, za první budovat si databázi, za druhý budovat si vztah s touto databází. Ten vztah buduješ jak? Ten vztah budeš tak, že dáváš právě skvělý obsah. Se využíváš princip reciprocity. Takže oni si tě vlastně jakoby zamilují. Oni potom očekávají na to, jak něco uvolníš nebo něco napíšeš, protože ti vlastně budou z toho experta. Je to stejné jako ve vztazích, jak jsme si ukazovali vlastně minulý týden, nebo před minulý týden, ještě bylo, že ten čas rychle běží. Stejným způsobem vlastně, jak si získáte pozornost žen, nebo pokud poslouchají ženy, tak pozornost mužů, že vlastně jim dáváte co největší hodnotu. Ať už je pro toho člověka znamená cokoliv, tak je potřeba dávat co největší hodnotu. V našem případě podnikatelům musíme dát co nejlepší obsah, který vlastně ty lidi natchne a dá jim právě ty aha momenty, dá jim nějaké konkrétní řešení a pomůže jim vlastně se posunout už na té jejich cestě. Ty jsi mi říkal něco o těch lyžích? My se k tomu dostaneme za chvíli. Jak vlastně to funguje, když dokážeme sloučit infopodnikání, infoprodukt s fyzickým produktem. A tou třetí věcí, kterou potřeba potom skvěle funguje v kampani, tak je identifikace potřeb. A to je to, že ta kampaň je interaktivní. Ona neslouží jenom na to, že vlastně napumpuješ na ty lidi skvělý obsah a pak jim napumpuješ ten tvůj produkt. Ale funguje tak, že ty vlastně jsi schopný díky té konverzaci, která na té stránce běží, díky tomu, že ty lidi vlastně tam píšou do těch komentářů, ty jim odpovídáš,
tak vlastně tam vzniká nějaká konverzace. A vzniká tam i ta komunita těch lidí. Tím pádem ty víš, co ty lidi trápí, ty už odpovídáš na ty jejich problémy. A ty si klidně se může stát to, že ty třeba ten produkt zamýšlíš nějakým způsobem, nějakou cestou. To je výborný. A zjistíš, že ty lidi vlastně potřebují něco jiného, nebo chtějí něco jiného. Tak to potom už teda pěkně vhájí, jo? No, ale nejsi úplně v háji, protože právě ta kampaň je skvělá v tom, že ty, že to rozloží na více dnů, tak jsi schopný ještě tu kampaň opravit, nebo ten produkt opravit a potom v té prodejní fázi nabídnout skutečný produkt, který už perfektně plní to očekávání toho cílového trhu, nebo perfektně řeší ty problémy. Takže pak vytvoříš dokonalý produkt. Ty odstartuješ tvůj produkt a v průběhu toho odstartování ty vlastně neustále pracuješ s těma klientama, kteří mají nějakou tu odezvu a tím pádem ty můžeš... My se ukážeme na principu startovací kampaně, že jsi dokonce vlastně schopná udělat ten produkt přímo na míru tím zákazníkům. Což je další super věc na kampani. A ty potom vlastně můžeš manipulovat a můžeš ho upravit, můžeš ho pozměnit. Určitě můžeš udělat další vlnu, další kampaně, která už potom vlastně bude reagovat na ty věci, které si to zvíš z té první kampaně. Takže tam ta flexibilita samozřejmě je obrovská. A čtvrtým krokem k tomu, abyste dokázali využívat kampaně na maximum, tak je potřeba se naučit tyhle typy kampaní, které to jsou, jak fungují a kde je zapojit. Máme celkem 4 základní typy kampaní. Tou první typem je startovací kampaň. A není právě skvělé to, že dostaneš zaplaceno ještě předtím, než ten produkt máš vytvořený a vytvoříš s tím zákazníkům na míru. Funguje to tak, že vlastně ty uděláš nějaký obsah, třeba webinář nebo nějaký workshop, může být video, a získáš od těch lidí zpětnou vazbu. Třeba zbáš si potom na konci, co ještě vás trápí, co by se chtěli vyřešit dál. A takhle postupně skládáš ty jejich potřeby a teprve potom vlastně vytvoříš ten produkt, který prodáváš. Ideálně třeba dělat ten produkt ve formě živých workshopů, živých webinářů, kde zase vlastně získáváš tu zpětnou vazbu od těch lidí. Takže vlastně si neuděláš ten produkt hned na začátku celý kompletní, ale postupně skládáš takový střípku podle toho, co ty lidi potřebují, na co se tě ptají, na co chtějí vyřešit. Ta interakce. Ta interakce, takže ten produkt potom je perfektně ušit na míru jejich požadavků. Další typ kampaně je interní kampaň. Interní kampaně funguje tak, že prodáváte vaši databázi kontaktu. Takže abyste mohli použít interní kampaň, tak už musíte mít aspoň několik desítek, možná několik stovek kontaktů ve vaší databázi. A na interní kampani je skvělé, s jakou jednoduchostí a elegancí můžete znásobit prodeje vašich stávajících produktů nebo služeb. Že tato kampaně je ideální pro biznesy, které už fungují, mají nějakou databázi kontaktů, mají svůj produkt, a díky kampani najednou ty prodeje dokážou katapultovat. Další typ kampaně je potom partnerská kampaň. To je vlastně taková nástavba té interní kampaně, kdy už zapojíš do toho prodeje i partnery. Zapojíš své affiliate partnery a ti vlastně ti dokáží znásobit tu činnost, kterou uděláš, ten produkt, který vytvoříš, a posunout ty prodeje do první ligy. Já jsem vlastně díky tomu byl schopný udělat milionovou kampaň. Jenom díky partnerům. Můžeš to trošku víc rozebrat, vysvětlit affiliate partnery? Affiliate partner je někdo, kdo doporučuje váš produkt a samozřejmě ten váš produkt musí stát za to. A on doporučí svým kontaktům s databázi a když někdo koupí z těchto kontaktů, tak on z toho získá provizi. Takže vlastně pro vás to skvělá v tom, že je to motivující pro toho partnera, protože on získá prodej jenom z těch, získá peníze jenom z těch lidí, co si koupí. A pro vás to je skvělé v tom, že vás nic nestojí dopředu a jenom potom rozdělíte ten zisk s tím vaším partnerem. A další typ kampaně je potom e-commerce kampaň. Ta je určená pro ty, kteří prodávají fyzické produkty, tady pro e-shopy. A tady vlastně je ta odpověď na tu otázku, kterou se stala. Protože pro e-shopy je ideální variantou do té kampaně zařadit třeba speciální balíčky produktů a vytvořit nějakou nabídku, kterou nemá vůbec nikdo z konkurence. To jsi tě právě dneska ptala, nebo minule jsem tě ptala, mám prostě nějakou věc, kterou má 25 dalších konkurencí, já jsem ti řekla liže, jo, a teď vlastně jak, nemůžu jít moc pod cenu, že jo, protože to už bych z toho vůbec nic neměla, a jak teda být exkluzivní, jak být tady v tomhle expertem, jak být bezkonkurenční v něčem takovým, jako mít zrovna liže, prodávat liže. Právě tam perfektně funguje ta kombinace těch fyzických produktů a infoproduktů. Jak jsem říkal, buď můžete udělat nějaký speciální balík fyzických produktů, který víte, že nikdo nenabízí na trhu. A ideální, nejlepší variantou potom zkombinovat ten fyzický produkt, třeba ty liže, s infoproduktem. Takže třeba
prodáváš lyže a k tomu dáš třeba online videa nebo speciální e-book, kde prozradíš třeba tipy od nějakého experta, jak ten nejlíp lyžovat. Takže už ten samotný vlastně produkt, to samotný balení, už se nedá srovnat s ničím jiným. Už vlastně jen teďka z toho cenový srovnání, protože na trhu nikdo nic jiného nenabízí stejného. To se mi moc líbí. Takže ten balíček vlastně, jakoby ta věc navíc, ti vlastně ani nic nestojí. Pokud si uděláš sám, tak ti samozřejmě nic nestojí a můžeš potom těch videí distribuovat, kolik chceš, protože už to máš žádný video nebo návod. Třeba video nebo e-book a vlastně s tím nemáš pak splně žádný další náklady. Takže je to skvělá věc, pokud prodáváte fyzické produkty, tak to kombinovat právě s tím e-booky nebo s tím videí a tím způsobem udělat ten váš produkt úplně unikátní. Prostě ho zabalit úplně nově a tím pádem ta vaše konkurence pak nemůže prodávat stejný produkt. Dá se takhle vlastně udělat skoro každý fyzický produkt. Dá se udělat každý takový produkt. Samozřejmě ideálně je to dělat u těch dražších produktů, kde to má trošku smysl. A ideálně potom těch e-shopových kampaní, těch e-commerce kampaní, třeba každý měsíc spouštět, třeba u těch dražších produktů každý měsíc spouštět nějakou novou variantu, aby vlastně ta databáze měla pořád stejnou nabídku. Takže je výborný potom si vybrat nějaký dražší produkt, udělat z toho produkt měsíce a na něho spustit kampaň. A dalším typem kampaně je potom evergreen kampaň. Evergreen kampaň znamená to, že ta kampaň běží neustále. Protože ten základní princip kampaně je, že funguje nějaký omezený čas, omezenou dobu a potom vlastně ji můžeš spustit znovu. Takže evergreen kampaň funguje stejně pro každého nového návštěvníka. Když třeba na tu stránku přijdeš dnes a vstoupíš do té kampaně, tak ona se sama vlastně spouští na základě sekvenci, na základě předem předprogramovaných e-mailů. A pokud tam přijde návštěvník, který třeba přijde za týden, tak on z ní vstoupí znova, všechny e-maily a všechny videa se pro něho spustí, pro něho individuálně. Takže tam vlastně využijete tu super věc, který tu možnost toho neustálého marketingu, kdy běží neustále, nejste omezení časově. Můžete na pláži, můžou v noci spát. Můžeš dělat cokoliv, co se ti líbí. A zároveň vlastně využívat všechny ty skvělé výhody kampaně, všechny ty motivátory, všechny ty principy, které jsem se dnes ukazoval. A úplně posledním typem kampaně je takzvaná opakovaná kampaň, která je tou nejlepší cestou a která je samozřejmě mu nejoblíbenější. Protože to funguje tak, že už máte všechno nastaveno, už máte všechny obsah vytvořený, máte váš produkt udělaný a vy jenom po určitém čase, třeba po půl roce nebo po roce nebo po pár měsících znovu ten produkt spustíte, znovu tu kampaň otevřete a prakticky vlastně bez práce najednou máš nový kontakty, nový zákazníky. Takže to potom funguje vlastně v tom dalším kroku, v dalším stupni. Vy teď tedy, pokud už víte, jak ty kampaně fungují a co v nich funguje, tak je teď důležité vybrat si typ kampaně, který budete používat. Jak jsem říkal, pokud máte již fungující podnikání s vlastním produktem, tak začínáte s interní kampaní. Že přeskakuji startovací podle potřebu, startovací kampaně pouze pro toho, kdo nemá databázi, anebo kdo má malou databázi a potřebuje zvýšit její počet. A takže když už mám nějaký můj biznis, nějaký můj produkt rozjetý, nějaký moje klienty, tak vlastně přeskakuju startovací kampaně, rozumím tomu dobře, a jdu hned do interní kampaně. Takže do interní kampaně, to znamená, že zvyšuju. To znamená, že vlastně prodáváš, dáváš ten skvělý obsah své databázy a potom ji nabídneš ten svůj produkt. A potom, pokud ta interní kampaň perfektně funguje, máte už konkrétní čísla, víte, co tam zafungovalo, tak můžete se obrátit na partnery, ukázat jim ty výsledky, říct jim, hele, díje se, jak to skvěle fungovalo, ty máš třeba pravdu databázi kontaktů, vyzkoušet tam poslat nějaký e-mail, nebo uděláme kampaň společně, nebo třeba více partnerů, udělat velkou kampaň. Nebo produkt, který doplňuje můj produkt. A nebo třeba produkt, který kombinuje produkt toho partnera, nebo naopak, tak vlastně tím způsobem zapojíte ty vaše partnery a zase ten prodej zvýšíte. A potom, pokud už zjistíte, že vám to perfektně funguje, tak můžete přepnout tu kampaň na evergreen, to znamená, že to funguje neustále na pozadí a pro každého nového návštěvníka se ta kampaň spustí znovu. Pokud už máte fungující podnikání a nemáte ještě vlastní produkt, nemáte vlastní infoprodukt, tak v tom prvním kroku si tady musíte udělat ten váš vlastní produkt. Já jsem třeba říkal tu variantu, kdy máš ty lyže a k tomu děláš nějaký skvělý videa nebo skvělý e-book, nějaký typy na lyžování. A tam můžete využít vlastně k tomu tu startovací kampaň, která vám pomůže ten produkt udělat přímo na míru toho, co ti zákazníci očekávají, co potřebují, co chtějí. Tady by si měl zopakovat, že vždycky doporučuješ vlastní produkt. Jak jsem říkal, ten vlastní produkt znamená daleko větší zisk, znamená odlišení konkurence.
Takže logicky to pro mě nejlepší business řešení, jestli závislý na konkurenci, jestli závislý na dodavatelích. Takže vlastní produkt je i výborný řešení. A pak už to vlastně můžeš pokračovat dál zase stejně interní kampaň a přijít potom partnerům a potom to spustit na Evergreen, kde se to potom neustále opakuje. Tak je možný, že třeba nikdo ještě nepodniká, ani nemá produkt, ani nemá kontakty, a tak tady vlastně zase využijete startovací kampaň, aby získal nějaké kontakty, aby začal budovat ten svůj produkt a zase mohl pokračovat potom v těch dalších krocích, které vytvořit ten produkt, vytvořit interní kampaň, kampaň s partnery a zapnout to na Evergreen kampaň. Mně se líbí, jak to má prostě tu sekvenci, jak to jde po sobě, jak to je řešení na každý ten problém. Je to složitý to takhle uplatnit? To je, pokud nemáš systém, pokud nemáš mapu, pokud nemáš plán, podle kterého jdeš, tak to samozřejmě může být složitý. Mm-hmm. Pokud máš konkrétní plán, konkrétní postup, jak to udělat, tak to daleko ulehčí tu situaci. A takže vlastně jdeš jenom podle těch bodů a jdeš krok za krokem, což je to hodně usnadní. Tím šestým krokem k vaší úspěšné kampani je už potom samotné vytvoření vaší prodejní nabídky. A protože samozřejmě obsah nabídky rozhoduje na tom úspěchu, stejně jako samotný produkt. Budete mít famózní produkt, ale nedokážete ho prodat, nedokážete ho dobře tomu zákazníkovi vysvětlit a nedokážete vyvolat jim touhu, aby se ho koupil, tak to nebude k ničemu. Takže je potřeba nastavit správně tu vaši nabídku, tak aby se prodávala. Že pokud budete mít skvělý produkt, ale špatně nastavenou nabídku, špatně komunikovanou, prostě špatně komunikované parametry té nabídky, tak se to neprodá, ten zákazník odejde a vy samozřejmě nic nevyděláte. Jak tedy tu nabídku vytvořit? Je výborný být už z těch základních prodejních argumentů, tedy to, čím jste jedineční. Takzvané to angličtině, to USP, Unique Selling Proposition, ta zkrátka USP, která nějakým způsobem definuje ten tvůj produkt. Vlastně říká, co ten produkt přinese tomu zákazníkovi, čím jedineční. Proč ten člověk si má koupit ten tvůj produkt, proč má koupit od tebe, pokud třeba nabízí víc lidí. A proč si má koupit právě dnes, nebo právě teď? Jsou vlastně ty tři základní otázky, které musíte si odpovědět. Vlastně ti ještě zopakovat, mě to trochu ujalo. Musíš odpovědět na ty tři základní otázky. Proč si koupit tvůj produkt? Uh-huh. Proč si koupit od tebe, proč si má věřit? Uh-huh. A proč ho má koupit právě teď? Uh-huh. V čem je ta naléhavost? Uh-huh. Zase pokud je odpovíš na první dvě otázky a nebude ta naléhavost, nebo tam ten princip, to omezení, té vzácnosti, tak ten člověk si nenakoupí. Nebo je tam daleko menší šance, že si nakoupí. Jasně, ne v té chvíli, musí počkat, že? Další věc, kterou musíš vlastně komunikovat, tak je hodnota té nabídky. Strašně moc podnikatelů dělá chybu, že hodnotu té nabídky komunikuje špatně, tam jenom plácne cenu, bez toho by ukázali, jaká je tam vnitřní hodnota toho produktu, toho řešení. Takže vždycky se vlastně na to dívat z pohledu zákazníka, co třeba konkrétně, jaký věci musím se nakoupit, nebo které věci musím utratit, co by to stalo za další věci, kdyby vlastně použil nějaké alternativní řešení vůči vaší nabídce, aby věděl, že ta hodnota té vaší nabídky daleko převyšuje cenu, kterou za ní požadujete. Jasně, tady v tomhle úplně jako absolutně je pro mě na prvním místě právě Apple, jakým způsobem on představuje svoje produkty, bez toho ještě třeba, aby byla vůbec vidět cena, jakým způsobem prostě ona žhaví, představí, ukáže i to vnitřně, jak to vypadá, vlastně to, co člověk vůbec ti nepřijde. Třeba u Apple to je zvláštní, že on vlastně nepoužívá jakoby přesný nějaký čísla, hodnotu nevyjadřuje čísly, ale on právě pracuje s tou emocí. Vlastně. Ano. On vyvolá tu emoci, protože koho by kdy zajímal třeba rozmontovat produkt, že jo? Ty se vždycky díváš na věc jakoby zvenku, jak vypadá esteticky, ale potom dokáže tak nádherně prodat, že prostě to rozmontuje, ukáže ti tu továrnu a lidi, co na tom pracují, jak je to unikátní a s jakýma materiálama pracují a v jakých prostě, jak je to precizní všechno. A to v tobě vyvolá takovou emoci exkluzivity, že potom, jako když oni střelí tu cenu, tak skoro ani ji nevnímáš, mám někdy ten pocit, jakože už to pro tebe vůbec není bariéra. Jakože ty už předtím, než tu cenu znáš, tak už jsi nastavený, jako, že to chceš, ty už to vlastně chceš. Už jenom čekáš na to uvolnění. Tam ta hodnota je obrovská, je právě k tomu, že oni ukazují, co ten produkt nám přinese do života. Takže vlastně komunikují tu hodnotu v tom, co ti to získá. Nebo teď to poslední auto Volvo, který tobě se tolik líbí, co má ten dvojitý motor a ta kampaň je taky neskutečná, ta je neskutečně dobře udělaná, kdy o tom autě mluví a rozebírají celý ten motor, rozebírají celý to auto a říkají, jak to funguje, tak to už prostě, jo, tak tě naladí v tom očekávání, že ta cena už pro tebe není takovou bariérou, možná člověk by udělal cokoliv pro to, aby si to mohl koupit. A já vám každopádně doporučuji spíš pracovat s tím konkrétní hodnotou, vyčistit vlastně tu hodnotu.
protože je mi jasný, že pro běžného podnikatele tyhle ty hry s emocema, nebo to vlastně ten marketing hodně na hodně vysoký úrovni, který používají velké firmy, je prakticky nedosažitelný. Takže... Jak tak někdy takový příklad, hoď jako takový pracovat s tou číselnou hodnotou? Třeba, dejme tomu, teď, když se nabízela třeba produkt Conversion Academy, tak moje hodina práce, moje hodina konzultace stojí 5000 Kč. Takže vlastně člověk, aby získal ty informace, které v tom produktu jsou, tak musel se mnou strávit třeba minimálně 10 hodin. To znamená, že by zaplatil minimálně 50000 Kč. A ten produkt stojí daleko méně peněz. Ale už ta vnitřní hodnota toho produktu je daleko násobně větší než ta jeho cena. On ví ten člověk, že OK, má tady možnost, buď si může koupit ten produkt, získat ty informace, anebo může ty informace získat z osobních konzultací se mnou. A ty to konzultace by dostali daleko více peněz. A vidíš, a tohle, kdyby se neřekl, tak já sama bych si vůbec ani neuvědomila tu hodnotu toho produktu, takže fakticky uznávám, jak strašně důležitý to je, protože ty vidíš ten balíček, vidíš tu finální cenu a říkáš si jako OK, to nic moc není, ale vlastně, když potom to opravdu vyčíslíš a nakrokuješ a dáš tomu ten tvar, dáš tomu tu cenu, tak vlastně si uvědomíš, jak obrovskou hodnotu. Další pak důležitá věc jsou potom bonusy. Ty vlastně jsou součástí té nabídky, ten parametr nabídky. Jsou vlastně ty unikátní prodejní argumenty, to, jak komunikuješ hodnotu toho produktu, cenu, a pak jak komunikuješ ty bonusy, protože bonusy mají taky nějakou cenu. A bonusy jsou ideální potom koncipovat tak, že zaplní díru vlastně v tom produktu. Pokud víš, že třeba ten produkt nepokrývá kompletně celý ten problém, tak kdyby měl nějaký bonus, tak ten problém pokryje. Takže třeba právě v Conversion Academy jsem vlastně nabízel těm zákazníkům možnost, že se nechají vytvořit vlastně tu prodejní cestu, ale ještě musí vědět taky, jak vytvořit tu prodejní nabídku. Takže tam získali speciální software, který jim ukáže, jak tu nabídku vytvořit, jaký průvodce, který krok za krokem s tím má tu nabídku udělat. To znamená, že tím způsobem vlastně zaplnil ten produkt, nebo ten bonus zaplnil tu díru v tom samotném produktu. To je výborný. A poslední věc potom je samozřejmě garance, která slouží k tomu, abyste ještě snížili pochybnosti těch zákazníků a snížili vlastně tu jejich rozhodovací bariéru, aby byly daleko otevřenější. Já třeba používám klasickou garanci vrácení peněz do jednoho měsíce a vy zvažte, jakým způsobem ještě třeba dát víc než ta zákonná garance. Ten člověk vlastně měl minimální pochybnosti. Tak můžeme přijít dál v naší prezentaci. A to je sedmý krok. A tady už je potom vytvoření toho kompletního obsahu kampaně. Tam, jak jsem říkal, je potřeba tady vytvořit ten předprodejní obsah. Ideálně tady tři videa, nebo můžu vidět tři články na vašem blogu. A potom je důležité mít ten prodejní obsah, nějakou prodejní stránku s prodejním videem, a nějakou objednávkovou stránku, kde ten člověk se vlastně může objednat. A potom musíte mít už kompletní webové stránky, kde vlastně vložíte ten obsah, vložíte ty videa a pracujete s tou konkrétní kampaní. Aby se ty webové stránky mohly mít, tak je potřeba si vybrat nějaký webhosting. Já vám tady doporučím třeba Vedos nebo nějaké další řešení z těch webových stránek. Vám doporučím systém marketing web, nebo perfektně třeba funguje Neoweb. Takže to jsou vlastně řešení, které potřebujete mít. Také potřebujete nějaký e-mailový software, abyste mohli vlastně komunikovat s těmi lidmi té kampaně díky e-mailu. A tady vám doporučím buď Smart Emailing nebo MailChimp. Smart Emailing má výhodu, že v češtině. MailChimp je anglický nástroj. A každý z nich má nějaké výhody, nevýhody, ale prakticky jsou srovnatelné. Takže jedno z těch řešení si vyberte. Potřebujete nějaký video hosting, kde budete mít potom ty samotné videa. Zase můžete využít YouTube, které je zdarma. A můžete využít Vimeo, které je placené, a zase má výhodu, že vám ochrání ten obsah, když to YouTube ten obsah nedokáže ochránit. Takže pokud třeba máte potom nějaké členské videa, které jsou jenom pro platící zákazníky, tak Vimeo vám umožní ten obsah si uzamknout jenom do té členské sekce a potom ty lidi vlastně nemůžou sdílet dál. A také důležité, pokud ještě nemáte zkušenost s vytvářením videa, tak tedy vědět, jakým způsobem vytvořit videa, jaké nástroje na to použít, jak jsem říkal, doporučuji vám potom ten produkt Elite Video Academy, který obsahuje ty konkrétní postupy, jak to video vytvořit. A také je výborný, pokud máte nějaký software na živé vysílání, tak jak dneska vysíláme třeba přes software Google Hangout, který vám umožní oslovit stovky lidí zároveň v živém vysílání. A to poslední, nebo předposlední věcí, potom pokud budete mít partnerskou kampaň, tak potřebujete ještě nějaký software na správu partnerské kampaně, tak vám doporučím třeba Affilbox, který sám používám a který vlastně vám umožní spravovat tu partnerskou kampaň, spravovat provize pro vaše partnery a vypřívat na celou partnerskou kampaň. A poslední úplně věc, kterou potřebujete, aby vám to všechno fungovalo, tak nějaký fakturační
nebo CRM systém, který se vás vystavuje faktury, který potom automaticky posílá zákazníkům faktury, hlídá platby, umožňuje platit vlastně online, abyste museli u toho počet, že sedět, hlídá. S těmi affiliate partnery vlastně, jak by to bylo? S affiliate partnery plně funguje ten affiliate systém, ten Affilbox, a potom ten fakturační systém, vám doporučím FAPI, který taky sám používám a který vám umožní prodávat online zautomatizovaně. A úplně tou poslední věcí, která vás čeká, jak to všechno uděláte, tak je potom spustit tu vaši první kampaň a čekat na váš první úspěch a čekat na vaši třeba první milionovou kampaň. Pokud to dáme dokupy, tak vytvoření toho samotného obsahu kampaně vás zabere zhruba jeden měsíc. A potom to samotné spuštění kampaně trvá další zhruba 30 dní. Takže jste schopni za 60 dní vybudovat nebo zvednout váš prodej, vybudovat obrovskou databázi kontaktů a stát se uznávaným expertem ve svém oboru. My jsme si tady dnes ukázali, proč jsou kampaně tu nejlépe fungující zbraní internetového marketingu a proč je používají ti největší hráči, proč díky nim vydělávají nejvíce peněz. A to, co jsem vám dnes ukázal, je systém, který já taky sám používám. Systém, kterému jsem za těch uplynulých 12 měsíců prodal mé produkty v hodnotě přes 6 milionů korun. A já vám můžu pomoct zapojit stejný systém i do vašeho biznesu. Vy jste teď sledovali tu celou prezentaci, jste slyšeli můj příběh, mé výsledky, sledovali jste ty principy, to, co funguje v kampani, jak tu kampaň nastavit, kterou jak ji použít. A už teďka víte, že to, co jsem vám řekl, tak vám může pomoct. Já vám teď chci představit můj produkt Elite Marketing a vy sami se rozhodnete, jestli je to pro vás vhodné řešení. Elite Marketing je totiž jediný kurz v České republice a na Slovensku, který učí podnikatele krok za krokem, jak dělat online kampaně. Jak vlastně to, co jsme si dnes ukázali, jak skutečně potom zapojit do vašeho biznesu, jak jít do hloubky, jak ty jednotlivé kroky absolvovat, jak si odškrtávat, jak si nastavit všechny ty prvky, komponenty v celé kampani. Takže za ruku. Takže vede vás za ruku v té cestě k vaší milionové kampani. A za 60 dnů vám dokáže zvednout vaše prodeje. Dokáže za 60 dnů vybudovat databázi kontaktů a také za 60 dnů vám získá pozici experta. Získá vám pozici autority, která učí ostatní, která dává skvělý obsah a která získá know-how, která dává skvělý know-how ostatní. Celý program Elite Marketing totiž také právě trvá 8 týdnů, tedy 60 dní. Je rozdělen do celkem 8 modulů, takže každý týden se zaměří na jednu specifickou oblast. A v tom prvním týdnu se naučíte, jaký typ kampaně používat, kdy vlastně si vysvětlíme, nebo vám ukážu jednotlivé typy kampaní a jak je zapojit, proč je zapojit a jaké jsou ty typy kampaní ideální pro váš biznes. Ty 60 dní to trvá vlastně, že to můžeš potom hnedka odstartovat. Že to vlastně jakoby... Přesně tak, ty 60 dní, já mám zkušenost, že ta kampaň se 60 dní se dá skvěle udělat, zvlášť pokud máte prověřený systém, který vám nabízím v programu Elite Marketing. A ve druhém týdnu, ve druhém modulu potom už se naučíte, jak vytvořit samotný obsah kampaně, protože taky častá chyba, že podnikatel neví, jak ten obsah udělat, aby fungoval. Takže se naučíte, jak vytvořit ten předprodejní obsah, jako strukturovat, jak rozdělit ty jednotlivé obsahy do konkrétních videí. Ve třetím týdnu, ve třetím modulu a potom už pojedeme společně krok za krokem nastavení vašeho webu. Je tam potřeba nastavit ten web specificky pro tu kampaň, aby to fungovalo, abyste tam měli chráněné stránky pro nové příchozí kontakty, abyste měli nastavené všechny komentáře na stránce, abyste mohli vkládat videa, aby ten obsah byl chráněný, abyste si vlastně mohli nastavit třeba tu evergreen kampaň. Potom ve čtvrtém modulu se nastavíte, se naučíte nebo nastavíte si tu práci s e-mailem. Dostanete kompletní šablony, dostanete kompletní vlastně prověřené postupy, které já sám používám, jak nastavit e-mailové systémy, jak je zautomatizovat, aby nám to skvěle fungovalo. V pátém týdnu, v pátém modulu už se naučíte, jak používat video. Takže vlastně nepotřebujete se ani kupovat můj produkt Elite Video Academy. Už základní principy, jak využít video, se naučíte v Elite Marketingu. A pokud fakt chcete jít do hloubky, tak můžete pokračovat i dál potom v Elite Videu. A v šestém modulu, v šestém týdnu se naučíte, jak využít v kampani sociální sítě, jak tam zapojit Facebook, jak tam zapojit sdílení, jak ten váš obsah virálně šířit dál. Naučíte se, jak díky placené reklamě získat nové návštěvníky, jak skutečně vytvořit efektivní reklamu, skutečně používat efektivní reklamu, protože existuje obrovské množství možností,
kam dneska investovat peníze do reklamy a jenom málo z nich se vám vrátí zpátky. Já vás naučím ty, které skutečně fungují. Vím, řekneš. Ukážu tam konkrétní způsoby, které jsem používám, které mi přináší největší výnosnost. V 7. modulu potom se naučíte, jak pracovat s affiliate partnery. Tedy pokud chcete používat partnerskou kampaň, tak tam získáte moje postupy, které já používám, struktury videí, které používám, obsahy videí, které používám, materiály, které používám, abyste získali důvěru těch partnerů. A v 8. modulu potom se už naučíte, vám dám ten postup, jak to říct, nejvíce účinnou prodejní část. Vlastně to ta perlička, kdy jste schopni teď už toho zákazníka nebo toho návštěvníka dostat až do té prodejní fáze a teď už jenom je na vás, jaká kvalitní nabídku připravíte a všechno se vlastně naučíte v tomto modulu, všechno vám ukážu v tomto modulu v tom 8. týdnu, takže máte potom 60 dní k tomu, abyste tu vaši kampaň dotáhli do úspěšného konce. Cena programu Elite Marketing vychází na 12 990 korun běžně. Ovšem já jako poděkování za to, že jste dneska navštívili tento workshop, že jste sledovali až do konce, tak mám pro vás speciální cenu, kdy už dnes můžete získat tento program za 4,5 tisíce korun a to ve dvou splátkách. Tedy dnes zaplatíte 4,5 tisíce korun a další 4,5 tisíce korun za 30 dní. Pokud to zaplatíte jednorázově, tak dnes dostanete slevu 40% a vyjde vás ten program 7990 korun. A to není všechno, protože k tomu programu ještě získáte bonusy v hodnotě 23 tisíc korun. Takže tam získáte, jak jsem říkal, ty bonusy, které vám pokryjí všechny další věci, které budete potřebovat. Já vždycky ty bonusy snažím koncipovat tak, udělat tak, aby jste měli kompletní řešení, abyste už nepotřebovali nic dalšího. A právě proto ode mě dostanete Elite Marketing Web, který vlastně už nastavený kompletně pro vaši kampaň. Je tam stačí, když tam dodáte váš obsah, už tam máte stránky v kampani, máte tam všechny věci, které v kampani budete využívat, nastavení pro partnerskou kampaň. Všechno už máte potom v ceně, takže o to nemusíte starat. Normální Elite Marketing Web vychází na 12 000 korun a vy máte zdarma. Další věc, kterou máte zdarma, je potom přístup do programu Elite Marketing Club, kde jsou vlastně všechny nejnovější vychytávky, všechny nejnovější věci z vlastně internetového marketingu. A je to také v ceně 6 000 korun, takže potom tam máte nějaké aktuální postupy, které třeba v tom produktu nenajdete, a bude to vás zajímat nějaké aktuální věci, tak máte možnost potom se to věcí přistupovat v programu Elite Marketing Club. A další věc, kterou budete potřebovat, je profesionální grafika na váš produkt. A to získáte v produktu Elite Marketing Kit, nebo díky produktu Elite Marketing Kit, získáte 3 grafické návrhy na váš produkt, na vaše videa, na vaše e-booky, na váš ten samotný infoprodukt. A naši grafici, které vlastně moji grafici, kteří jsou skvělí, kteří vám dělají nádhernou grafiku, tak jsou pro vás k dispozici. A vy takhle ušetříte 30 000 korun a získáte skvěle vypadající design vašeho produktu. A tím posledním bonusem je potom Elite Marketing Videologo, kde získáte v hodnotě 2 000 korun získáte vytvoření vaší videoznělky, kterou potom vkládáte třeba před ty vaše videa, tak získáte nádherně vypadající profesionální videoznělku od mých grafiků, kterou použijete v kampani. A potom vlastně zase ten video nádherně vypadá, nádherně upoutá pozornost na začátku. A to ještě není všechno, protože dnes do půlnoci, pokud si objednáte Elite Marketing, tak vám k tomu přidám něco výjimečného. A to je nástroj Conversion Timer, který se zapojí do Elite Marketing webu a který právě používá, který využívá všech těch 4 principů, které jsem vám dnes ukázal na blogu, jak díky časově omezené akci vlastně zvýšit vaše prodeje. Conversion Timer funguje fantasticky v tom, že dokáže pracovat i v té Evergreen kampani, takže on potom je schopný časově limitovat nabídku pro každého nového návštěvníka. Takže nejste na limitování, že ta kampaň musí běžet nějakou dobu, třeba na Vánoce nebo na Velikonoce, ale potom jste schopni časově limitovat vaši nabídku pro každého nového návštěvníka. A on pokud vlastně tu nabídku nevyužije třeba do 7 dnů, tak na tu stránku už pak nemůže stoupit, protože ten Conversion Timer přesměruje na stránku, kde mu to ukáže, že už nabídka není k dispozici. Je skončil. Takže tady dnes do půlnoci máte navíc bonus Conversion Timer. Celkem tady získáte tyto bonusy v hodnotě 23 000 korun. A stačí, když stačí jenom dnes zaplatit 4,5 tisíce korun jako první splátku, pokud budete platit v hotovosti, nebo pokud budete platit jednorázově, tak vás to bude stát těch 7 990 korun. Stačí jít na stránku elitemarketing.cz/přihláška sleva. Hned po skončení vysílání
Já vám tam dám tlačítko, na které si kliknout a dostanete se na stránku s přihláškou. A samozřejmě na celý produkt je má klasická garance vrácení peněz, to znamená, pokud do 30 dní od objednávky nebudete s produktem jakkoliv spokojení, pokud zjistíte, že to není pro vás, tak napíšete a já vám peníze vrátím zpět bez jakýchkoliv otázek. To znamená, že z vaší strany se nevystavujete žádnému riziku, protože pokud nebudete spokojeni, tak dostanete vaše peníze zpět. Takže tady na stránce elitemarketing.cz/přihláška/sleva je k dispozici tato velká nabídka. A ještě dnes do půlnoci na chatu se můžete ptát na otázky k tomuto produktu, můžete samozřejmě ptát i teď během na toto vysílání, takže pokud máte nějaké otázky, tak na té stránce s objednávkou za chvíli bude k dispozici podpora a vy se můžete ptát na jakoukoliv otázku, která vás zajímá k tomuto produktu. A samozřejmě i teď se můžete ptát, dávat vaše dotazy, můžete se ptát, co konkrétně vás třeba na tom programu zajímá, nebo co konkrétně vás zajímá ke kampani. Jestli máte teď nějakou konkrétní nápad, jak třeba kampaň zapojit, tak co vás nejvíce zajímá, co vás nejvíce brání k tomu ty kampaně zapojit. Takže teď můžete dávat vaše dotazy do komentářů a já se k ním za chvilku dostanu. To znamená, na stránce elitemarketing.cz/přihláška/sleva je k dispozici tato cenově zvýhodněná akce a dnes do půlnoci navíc získáte aplikaci Conversion Timer, která vám umožní časově omezit vaše nabídky i pro jakékoliv nové návštěvníky. Já se teď podívám, jestli tam máme nějaké dotazy od vás, takže jak jsem říkal, teď je ten čas dávat otázky a přidat vaše komentáře. Také jsem říkal, že po skončení vysílání tam vložím potom celou prezentaci, takže pokud vydržíte až do konce, tak na stránce přibude možnost stažení si celé prezentace. A ty máš nějakou otázku, co tě třeba zaujala během toho vysílání? Pro mě asi úplně nejzajímavější je, jak nejrychleji dosáhnout té databáze. To je konkrétní problém, který já teď osobně řeším. Mm-hmm. Takže pro mě jako nejzajímavější je ta startovací kampaň. Vlastně teďka jsi skvělý příklad toho, jak tu kampaň využít. Protože vlastně si teďka plánuješ svůj vlastní produkt. A u tebe určitě teďka nejlepší varianta tím, že začínáš, tak si získat tu databázi, tu startovací kampaní a zároveň tu startovací kampaní si vytvořit svůj produkt. Vlastně zjistit, co ty lidi zajímá, postupně jít s nimi jakým třeba pár krocích, těch pár třeba určitě pár webinářů a získat od nich co nejvíc zpětné vazby. Protože ty si třeba můžeš myslet, že ten produkt, který máš na místě, že bude perfektně je zajímat, že bude perfektně řešit jejich problémy, ale třeba vůbec nevíš, že mají nějaké další věci, které pálí daleko víc. To je prostě realita, to je realita biznesu. A je klíčový, to si vědět, co ty lidi potřebují, co ty lidi chtějí. Ne, já se prakticky těším tak na tohle, protože osobně já bych vůbec si nevěděla rady, jak bez těchto kroků a bez toho marketingu osobně začít. Takže já budu ta první, která budu používat, která vlastně udělám tu startovací kampaň, interní kampaň, partnerskou kampaň a Evergreen. Takže už mám pokrok, že si to pamatuju, už vím víceméně, co jedna o druhé, o čem jedna o druhé je. A pro mě teďka nejaktuálnější je právě ta databáze těch klientů. Jako, vůbec se nebojím a moc se na to těším. Se skvělým typem, co teďka můžete Evergreen kampani, tak je ten váš obsah nastavit tak, aby byl právě použitelný kdykoliv. Co jsem si dělal chybu třeba na začátku, když jsem do těch videí dával hodně datumů a hodně prostě informací, které byly jenom časově omezeny. Takže když jsem asi chtěl dělat potom z toho Evergreen kampaň, tak se to muselo celý předělat. Takže skvělým typem je ty obsahy dělat tím způsobem, ať platí neustále. Ať jenom si potom předělávat. A u tebe taky potom je důležitý i to, že když začínáš, tak vlastně dávat obsahy i na web, i do blogu třeba. Snažit se třeba jenom zostředit se na tu kampaň a ten obsah trošku rozprostřít. A tam potom funguje výborně potom i předprodejní fáze, která funguje tak, že vlastně už máš nějakou databázi, tak začneš žhavit ještě před tou kampaní. Že vlastně neposíláš na ty videa v té kampani, ale třeba už měsíc předtím, než startuješ kampaň,
tak uděláš na webu, na blogu uděláš nějakou sérii článků, která se týká toho tvýho produktu, té kampaně. Takže lidi už teďka ví o tom tématu, už vlastně se očekávají a pak vybalíš skvělou kampaň, která perfektně obsahově zpracuje, jak se říká, ten aha moment, zpracuje tu každou cestu do transformace těch výsledků, ty cesty předtím, ta situace předtím a situace potom a potom jí dá nějaký systém, nějaký postup, jak ten problém vyřešit a samozřejmě tím ideálním, konkrétním, tím ideálním nejvyšším krokem, jak vyřešit ten problém, potom samotný produkt. A já si říkám, že otázky zatím nepadají. Podívám se ještě tady do komentářů. Takže teď máte ještě posledních pár minut možnost se ptát. Dali jsme obsah zhruba na hodinu, trošku přetahujeme, máme hodinu 17 minut. A vy máte teď ještě posledních pár minut možnost položit dotaz. Co ještě myslíš, že proč ty kampaně tak skvěle fungují? Proč si myslíš, že je tam ještě nějaká věc, kterou jsme třeba neřekli, která se ti líbila, kterou víš, že na pozadí dokáže přinést ty výsledky? Na pozadí, že dokáže přinést výsledky. Já myslím, že vůbec jakoby bez těch kampaní rozjet nějaký infopodnikání je úplně nesmysl. Jako já kdybych nedokážu si vůbec představit dneska, jak někdo vůbec bez kampaní může rozjíždět nějaké infopodnikání nebo může jakoby tak jako nečinně čekat, že někdo se dostane, protože bez kampaní vlastně jsi jakoby mrtvej úplně. Jo, ty vlastně čekáš, že ty lidi nějakým zázračným způsobem se k tobě dostanou, na tebe přijdou, jako oblíbí se ti přes nějakých pár řádků mrtvých. Jo. Takže já si vůbec nedokážu představit, jak vůbec někdo ještě dneska může bez kampání vydělávat. A jako, jak říkáš ty, prosím, pro ty nebo zvýšit jakoby ten výdělek. Jo. Kampaně nejlepším magnetem na kontakty. Kampaně přijde, že je nejlepším startovacím prostě políčkem nebo impulzem pro to, když nemáš žádný klienty, ale i když máš a chceš další klienty, protože kdo by nechtěl další klienti jsou, je další zisk a kampaně je výborná věc pro bourání té bariéry a pro získávání důvěry. Jako jo, to se tím normálně bez kampaně jako nestane. Aby si mohla tu bariéru takhle zlomit. Vlastně máte v tom pracovním sešitu, jsou tam všechny ty recepty, ty motivátory, ty principy, proč kampaně tak skvěle fungují, tak si doplňte. A jak jsem říkal, snažte se teď zamyslet nad tím, jak ty principy začít používat ve vašem biznesu. Protože já vím, že fungují skvěle. A oni fungují hlavně i v té kampani skvěle. Protože třeba právě ta komunita, tím, že ty lidi tam vlastně na ty stránky chodí a komentují a jsou součástí vlastně něčeho většího, nějaké společné komunity lidí. Tak to má taky famózní efekt. Mně se líbí na těch i motivátorech, jo, že třeba lidi můžou jako motivátory, jo, ale ty motivátory to není nic novýho, to není nic násilného, to není nic magického. Motivátory manipulativního. Nic manipulativního. Motivátory vždycky byly, oni jsou přirozeně, oni jsou, akorát, že prostě někdo jim dokázal dát to jméno, dokázal je někdo dešifrovat a vlastně učit v tom podnikání, protože oni vždycky byli a jsou a budou a fungují běžně v tom normálním životě, denodenním, běžně normálně fungují a i v tom podnikání běžně fungují. A takže pokud ty motivátory neznáš za prvé a potom je nechceš je využít, což je totální tvoje blbost, tak se nepohneš se dál. A důležitý vidět, jak jsem říkal, ten systém, protože ty motivátory fungují nejlépe, když je poskádáš. Určitě. Využiješ je vlastně podle nějakého promyšleného systému. Právě kampaně jsou tím nejlepším způsobem, jak ty motivátory do sebe poskládat, jak je vytáhnout z nich to maximum, co z nich nevytáhnout. Přesně. Tak já vidím, že dotazy zatím nepadají a už asi nepadnou, protože my... Tak, tady je nějaký dotaz od Marka Michálka. Který se ptá, na začátku jste říkali, že se můžeme těšit na nové kampaně, jestli můžu více prozradit. Já jsem teda prozradit moc nechtěl, ale teda když se ptáte. V podstatě jsem přemýšlel nad tím, jakým způsobem dělat další produkt tak, aby dokázal co nejlépe
pracovat s tím očekáváním, s tím, co už lidé dneska mají. S těmi přesvědčeními, s těmi informacemi. A já jsem zjistil, že jsem udělal trošičku chybu v tom, že jsem možná se vždycky dostal do nějaké konkrétní oblasti, to jsem hodně do hloubky zpracoval, ale že jsem nedával takový ten kompletní obrázek. Já jsem udělal produkt prostě na sociální sítě, na video, na kampaně, lead marketing, na strategie, které teď fungují nejlíp na internetu. Ale neudělal jsem nějaký produkt, který by vlastně ty věci dával kompletně. Přišel by takový kompletní obrázek. A tak teďka mým dalším produktem bude ještě ten název jenom prozrazovat, ten název je zatím tajný, ale v podstatě bude to takový průvodce světem online marketingu. Bude to průvodce takový džunglí online marketingu, protože dneska máte na internetu tisíce a tisíce postupů různě protichůdných, každý říká něco jiného, že máme dělat. Člověk se tomu ztrácí. A já jsem zjistil, že fakt lidé potřebují nějaký jednoduchý postup, nějaký jednoduchý průvodce, co přesně mají dělat, aby jim to fungovalo na internetu. A to se těším, protože... Od návštěvnosti, po grafiku na stránce, po třeba SEO vyhledávací, marketing, který tam byste byli vidět, vyhledávačích. Prostě ty úplně ty základní věci, které jsou nezbytné, které musíte dělat. Protože na internetu můžete dělat tisíce věcí a sám se mi ztratíte. A já chci udělat takový systém, můžete teďka nám vytvářet takový systém, který vlastně může dělat jenom to nezbytný, to nezbytně nutný. Pokud chcete dělat víc, tak samozřejmě se můžete naučit potom dělat i víc dolupky. Třeba pokud chcete víc využívat kampaně, tak si můžete potom koupit tady marketinga a jít do hloubky. Pokud chcete víc to zautomatizovat, tak si můžete koupit Conversion Academy a dělat si ty automatické prodejní cesty. Ale vy potřebujete vědět vlastně od A až do Z, co na internetu dělat. Jak si dělat blog v rychlosti, ve zkratce. Nic komplikovaného, nic náročného, jenom prostě to nejnutnější a ten průvod se vlastně tím možný fakt té džungli přežít. Takže takový plán přežití. Tam, že si na to se strašně těším. Pro mě je to stejně novinka jako pro toho tazatele. Slyším to poprvé teďka od tebe, moc se na to těším, protože ty máš neskutečný dar. Ty těžké věci nebo věci, které nám se zdají těžké a nepřekonatelné a kde nevidíme na ten druhý konec, tak ty máš neskutečný dar opravdu to podat jednoduše, ty komplikované věci, krok za krokem vést a najít i ten systém. A já miluju tvoji grafiku, někdo může říct, že teďka se snažím jako se za tebe nalepit a vychvalovat tě, jenom protože tě znám, ale ne, já miluju tvou grafiku, já miluju tvůj systém, miluju to, jakým způsobem pracuješ a strašně ráda, kdybych byla tvým klientem, tak bych si od tebe věci kupovala, protože pro mě to je záruka kvality, absolutní kvality a neznám jednu jedinou věc, která by se mi nelíbila. To máš výhodu, že ty nemusíš kupovat, že to máš doma k dispozici. Já mám tu výhodu, že mám k dispozici a mrzí mě, že se teprve teďka do toho pouštím, ale každá věc v životě má svůj čas a můj čas přišel teď. Takže se máte na podzim na co těšit. A já ještě zopakuju tedy tu stránku, na které dnes získáte Elite Marketing, který ten kompletní průvodce, jak využít kampaně ve vašem biznesu, je to na stránce elitemarketing.cz/sleva. Teď po skončení vysílání si můžete potom načíst znovu stránku, už tam budete mít tlačítko s odkazem na tu stránku a také tam budete mít ke stažení celou prezentaci z dnešního workshopu. Já vám tady přeji krásný zbytek dnešního večera. Věřím, že v Česku už nebude takový větr, jaký tam teďka je. U nás je tady pořád stabilních 30 stupňů, příjemných 30 stupňů. A věřím, že informace, které jsme vám dneska předali, tak vám pomůžou vlastně uvědomit si tu psychologii za tím úspěšným prodejem. Proč vlastně za pozadím fungují nějaké věci, které se nám takový přehled, jaký mají obrovský vliv na nákupní rozhodování našich zákazníků. Takže věřím, že to pro vás byl dobře strávený večer, nebo respektive dobře strávená hodina a půl a já vám přeji krásný zbytek večera. Já vám přeji to samé. Na shledanou. Na shledanou.